Zdravíme vás z festivalu Hrady.cz, jsme konkrétně na Točníku, já už tady mám vedle sebe zástupce skupiny Čechomor Karla. Ahoj Karle. Ahoj. Jak se máte dneska, jaká je atmosféra tady na Točníku? Dneska se máme úplně krásně, slunce svítí, nebo úplně čistý. Na Hradech vystupujeme rádi, protože my jsme v roce 2004, myslím, to odevřeli, že jsme jeli jako první kapela vlastně po Hradech a Zámcích, jsme udělali celý turné, s kterým jsme natočili pro HBO takový koncert, který se stal legendárním, protože to promítali, furt si o to diváci psali, takže to bylo velmi příjemný. Máme asi 6000 písniček, takže tahle ta věc, jako ty festivaly, to je vlastně pro ty hudebníky taková vzácnost v tom, že se můžou potkat, protože když hrajeme samostatné koncerty, tak tam nikoho, žádného hudebníka nepotkáme, pakliže na nás nepřijde nebo ho nepozveme. Děláme rozhovor pro Dobřísko aktuálně. Víš, kde je Dobříš? Samozřejmě zámek Dobříš, zámek spisovatelů, několikrát jsem tam byl, kousek odsud bydlí Michal Pavlíček a na náměstí mají skvělou zmrzlinu. Pozvi nás na něco dalšího, co máte teď v létě naplánované. Tak my letos v létě pojedeme turné, který se jmenuje Kooperativa Tour 2015 a je to zase na podporu pomocných tlapek, což je obecně prospěšná společnost, která podporuje a vychovává asistenční psy pro postižený občany. A jelikož náš stát na to nedává ani korunu, tak už vlastně 9. rokem společně s kooperativou jim pomáháme a už jsme vybrali na spoustu psů a spoustu klientů už ty psy vlastně dostalo, protože vychova toho jednoho psa stojí 200 až 300 tisíc, takže není to zas málo peněz a nikdo z nás neví, kdy se třeba takový psa bude potřebovat. Já vám moc děkuju, přejeme vám samozřejmě jednak spoustu profesních úspěchů a i těch v osobním životě a mějte se krásně. Pro Dobřísko aktuálně Bára Havlíčková a Karel z Čechomoru.